vypadáš jak hříbek. Ale já ve všech těpicích vypadám. Ty jsi zkus tuhle. Ale to úplně mou píšelka. Proč vypadám hříbek? Kde jsi Jarek? Já jsem si nechala mobil hozený mezi kamašima asi tak hodinu. No jinak, Minka začíná toto video zhruba tak asi půl, hodině a půl, co už jsme v ekviservisu, takže ti gratuluju. Proč jsme se toho docela hodně, protože už končíme. No, vybírali jsme boty, bundy, deky, věcičky, hračky, všechno. Ale důležitý, že jdeme hold na toto video. Pojď. Hele, nechce vlastně. Yeah. To ty máš černou. Už co půl modrou. Budu mít černou bundu, to bych ladila, červená, černá, ale ta čepice je hrozná, bohužel. To ti docela je? Jo, fitno, fitno. Za mě vám sluší. Já vypadám taky jak, myslím. Jak trpaslík normálně. Dej si to dolů, koukni se na to, jak vypadá. Jo, ty si na to nekoukneš, protože to budeš mít přes oči. Nevadí. Máme. Málo totiž, tak ještě prohráváme slevy. Jo, no jakoby... Jak dlouho tady jsme? 3 hodiny? Byli jste někdy v ekviservisu 3 hodiny? A já už tady normálně, mi se hrozně líbí, jak tady jsou jako ty služby úplně jako takový. To je, tam máš prostě, kdy máš ten občerstovací koutek, můžeš dáš tady pití, vodu, protože tady se počítá si, že ty lidi se tady prostě drží dlouho. Je to prostě styl, životní styl, jakoby, koňáctví. Těšíš se na pokladnu? Ne. Málo toho nemáme teda. Influencer in the wild. No, takže takhle to asi vypadá na našem vejtajšku. Vejtajšku? Vejtajšku. Vejtajšek. Maličkej. Asi jsem se však... No, no. Voda už je hrozně veliká. Tak, a nevím, jak to vypadá, když si dělám miniaturu. Tak, já vás tady vítám. Už tady normálně oficiální části, nebo té hlavní části dnešního videa, což je haul. Ukážu vám všechny věci, které jsem si koupila v ekviservisu a potom pojedeme na koně a ukážeme si všechny věci i na Mrtovi. Takže takový try on haul jak na koni, tak na mě, ale na mě to je nic moc extrémní. Takže mám tady takhle všechny věci naházené na gauči, takže už to mám tady připravený. A můžeme se na to rovnou pustit. Byli jsme v tom ekviservisu asi 3 hodiny a fakt jsme tam jako lítali úplně po každém koutu a z každého koutu ekviservisu si něco vezeme. Takže nebudu to komplikovat, prostě to, co vytáhnu, tak to vám ukážu. Tuhle tu věc už chci strašně, strašně dlouho a strašně jsem se na ní těšila, ale byla... Je relativně drahá, takže jsem si nemohla nikdy moc jen tak dovolit. Konečně je to tady a mám beran na sedlo. Bezternové. Cítím z toho zvíře. Já teda doufám, že to... On je to hrozně velký. Že to tomu sedlo bude. A jediný, co se bojím. Za prvý je to dost velký. A za druhý bojím se to, že já se do toho sedla pak nevejdu. Do toho posedlí. Anička přišla z procházky. A jelikož já už v tom posedlí jsem tak jako akorát a bojím se, že se tam nevejdu, takže držte mi palce, abych mi to jako nějak bylo příjemný, abych se do toho hezky vešla, ale jakoby vsadím se, že si to jako vysedím, jo, ale i tak. Tady to má šňůrky na zavázání, musím nějak přijít na to, jak se to připevňuje. A je to označky Werner Christ? To neznám. No, a je to z pravého beránku. Koukej. Pěkný. Mega hezký, co? Aha, ona to byla pytličku. Dobrý den. To je mega hezký. Já jsem to vymyslela. Tak, máme tady dále takový to nejmenší kousek.
tady ta houbička na boty. Je to napuštěný takovým normálním mazáním. Sice se to potom jednou vypotřebuje, ale mě se to hodí i tak, že mám prostě o to fakt jsou normálně mazání, takže mám aspoň na to houbičku a tahle je právě i napuštěná takovým mazátkem. Dále držák na likid do boxu, protože samozřejmě berte neustále si chce s něčím hrát a něco otravovat a něco to, takže doufám, že ho tímhle zabavím a že to hned nevylíže, protože jsem mu k tomu samozřejmě koupila náplň jablíčkovou a řeknu vám, konečně to přestali vyrábět v těch plastových pixlách a je to normálně v pytlíčku, tak on hrozně roztomilým. Takže už konečně nebudu se s tím půl hodiny trápit otvíráním, u toho si rozřežu ruce a všechno, takže konečně, já vím, že jim to trvalo jako. Takže máme takovýhle sedičku, světle fialovou, mu to neskráme do boxíku. Potom další skvělá věc, na kterou jsem se moc těšila. Máme tady nepromokavou bederku, tmavě modrou. Doufám, že to na to westernový sedlo hezky nacpou, jako používám Aničky normálně v flísovku, takovou natahovací a ta tam jako jde. Tak doufám, že mu to bude a že to bude dát na ten western. A je to Kentaur a je to teda nepromokavka, počitá takhle flísem, takže mu bude teplíčko na výškách a je to hezčí barva, než jsem čekala. Vidíš to? Že vypadala světlejší a je to fakt hezká barva. Takže s tím mám doopravdy velkou radost a Gamora je v ráji. Najděte kočku. Normálně ty nepromokavý bederky jsou hrozně drahý a my jsme jako našli úplně ideální kousek. Že není zas tak drahá jak ostatní, ty nepromokavý. Je hezká. To Kentaur, úplně ideálka. Tak to je, jak máš velikou, tak mu dáváš méně, že jo? No právě. Ale že proč se potřebujeme zimní hydratovat? Ale to tam nedávaj, to je do mýho videa. Poté podobná věc. Máme tady deku, protože jak víte, nebo možná nevíte, tak přijdou příští týden velké mrazy, nebo prostě přijdou mrazy už. A bude přes noc až minus 8 a přes den minus 4 třeba. Do toho může foukat a tak, takže opravdu nepříjemné podmínky. Proto jsme přitvrdili a koupili jsme 300 gramovou deku. Máme zase za něčku stejnou. To vám teda povíme, my máme úplně všechny, skoro všechny věci stejný jako, nebo podobný, takže to Anička natáčí taky hol, tak to schválně porovnejte, co všechno máme podobný. A je to ve značky HKM a je takhle hnědo-modrá, taková lekárovaná. Trošku s tím vyvýšeným krkem, tak doufám, že mu bude, je to 145, tak uvidíme, doufám, že mu nebude velká. Třetí má 145, ale z kremru a tam mu sedí jako moc hezky. Takže tomu taky dneska dáme, všechno to na něm dneska vyzkoušíme, hrozně se na to těším. Anička mi tady rozkinklala kameru. Ježíš, promiň. Pohodě, už se to nekinklá, doufám. A je tam dokonce i ve slavě tekváči, tak nabíhejte to vykoupit. To je taky jako jedna taková ideální deka, protože je levnější. Je to 300 gramovek, těch 300 gramovek tam moc není v tom ekváči. A ještě k tomu teďko neve slevě a není vůbec ošklivá, takže palec nahoru, uvidíme, snad bude i nějak držet. Když jsme u těch dek, tak vám tady jednou aspoň ukážu takovou, nevím, jestli si někdo vzpomenete. Prosím, pogratulujte mi, po 4 nebo po 5 letech jsem nechala vyprat fabulitovou deku. Tady je fabunková, ještě fabunkové chlupy. Tady je fabulitová vypraná krásná deka, zjistila jsem, že je fakt moc hezká a prodávám ji. Mě to velikost 125 a... nebo 135. Je to velikost 135, ne 125. A takže kdyby někdo měl zájem, tak mi dejte vidět. Je to klasická nepromokavá deka, podšitá flísem, takže žádná velká gramáž. No, jenom podšitá flísem, takže kdyby měl někdo zájem o fabulitovou deku, prodávám, kolik stála? Přes 2000 asi. Tak ji nechám za... nechám ji za 1500. A kdybyste měli zájem, tak mi to napište na Instagramu do zpráv a ne tady do komentářů. Děkuju. A teďkon se přesuneme z věcí na Berta na věci na mě. Totální výbava na zimu a na zimní počasí. Takže nejmenší věcička. Máme zde rukavice. Značky Roeco. Snad se to takhle opravdu čte. Jsou to Thermo Weldon. A má to nějakou funkci Polartec a je to prej strašně teplý. A má to samozřejmě protisklus.
A stejně tak je to takový úplně strašně pohodlný na ruce. Takže nám bude teplíčko, jsou výborný zatím, co jsme si je zkoušeli. A moc se těším, až je budem používat, takže já na ty výšky, to se mi bude opravdu hodit. Další zimní výbava. Já tam mám po každý v nějakém holu z Equiservisu boty. Wow! Wow! Mám tady termoboty. Jsou to HKMK. Taky patří jen do těch levnějších, jsou ve slevě. A mají tady reflexní věci, tady mají reflex ještě. A jediný co, tak budu muset vymyslet, jak je nosit s džínama, no. Protože buď bych musela ty moje široký džíny na dva dovnitř a to není úplně pohodlný a nevypadá to vůbec hezky, tak budu muset asi jezdit, pokud v nich budu jezdit, což zatím moc plánu nemám. Uvidíme, pokud pojedu na nějakou fakt dlouhou výšku v mrazu, tak si asi vezmu. Ale jinak budu jezdit normálně ve svých botech a když třeba půjdu longevat jenom, nebo prostě na něco cokoliv jiného, tak budu nosit tyhle boty a asi to budu muset nosit s legínama, s těma svýma od latexu, stejně tak jako mám tričo tady latexový, jestli se ptáte. Vypadají moc hezky, ani chce teda zkušej víc, protože mám menší nožku. No taky stejný. Jo. Dále tady máme reflexní pásky, můžou být jak na koně, tak na člověka. Můžu si je dát, jsou čtyři, takže třeba na všechny čtyři nohy, i když nevím, jako abych mi tím musela nějak úplně obmotat nohu. Jsem zvědavá, jak se to bude dát jako to, no. Jako nějak to bude zapnout zase. Můžete se dát na ruku třeba, nebo tak. Takže doopravdy velmi, velmi v zimě doporučuju. Všichni, pokud jezdíte na výšky později, že hrozí, že třeba pojedete za tmy nebo něco, nebo v šeru, rozhodně mít na sobě nějakou reflexní výbavu, protože já jsem řidič a doopravdy, když jde třeba chodec u silnice, tak ho vidím na poslední chvíli a je doopravdy důležitý být vidět. Takže třeba koupit si bederku, třeba reflektní, to je úplně nejlepší, nebo vestu, anebo aspoň takhle nějaký pásky na nohy, jsou i pásky na ocas a nebo na otěže, takže výběr je veliký. Poslední věc, ze který mám asi úplně jako největší radost. Já ji nemám, podáš mi, prosím tě, budeš tak hodná na věšáku. Koupila jsem si svoji vesněnou bundu. Jak, nevím, jestli jste asi na storíčkách někdy viděli, jakou já mám totiž zimní bundu. Mám péřovku po babičce, asi tak 30 nebo 40 let starou. Možná přeháním, ale opravdu je takhle x desítek let stará. A sice je fakt teplá, ale vypadám nějak bezdomovec. Takže jsem se rozhodla, že opravdu čas na to zainvestovat do nějaký zimní bundy pořádný. A koupila jsem si svoji vysněnou Wellenstein bundu. Je černá. Tady má takhle kožíšek vevnitř, má takhle kožíšek fluffy v kapuce, tady úplně heboučka a stejně tak, co je mega skvělý, tak má vyndavací takhle chlupatý kapsy. Takže když si dáte ruku dovnitř, tak fakt vám zima nebude a vypadá strašně krásně. Mně se hrozně líbí, jak to prostě takhle takhle. No já úplně ladím normálně, koukněte se na to jako. S tím tričkem, to vypadá naprosto neskutečně. Ale teď představ, kdybych měla ty šedý rajtky od Horse Glossu, tohle červený triko, černou tu pundu a ty hnědý botr, to vysoký. Nebo ty termoji by vypadaly dobře. Korekne zím Anglii. To si zapamatujte tuhle větu. No ale mám jeden takový strašný problém a to je to, že mi ta bunda přijde prostě až moc hezká na to, abych si ji nechala celou hned poprvé olízat od Berta. A je to prostě pro mě teď úplně krize, já fakt nevím, co s tím dělat, protože je mi hrozně líto jako si brát tím koním na jednu stranu. Já normálně mám jako bundy na ven tady ze sekáče a tohle bych nosila jen k koním. Takže já vím, že si ji vezmu prostě těm koním jednou a bude hned úplně špinavá a prostě to nechcete prát. To pak ten kožíšek a ty kožíšky všechny už nebudou tak hezký. Takže jako nevím, co budu dělat. Asi budu chodit pořád ve svý bezdomovkářský bundě. Vedra jako prase. A poslední věc na mě ještě jsou tyto ponožky, jsou od značky Vavris, doopravdy? Termoprádlo ponožky Light Track Cool Max. Jsou v tom dva páry, jeden takhle černý a druhý takhle šedý. Jsou tenčí, ale jsou jakoby termo, tak snad budou dobře fungovat. Já tam fakt takhle vám to povím. Tak a teď vám se jdu ukázat komplet. Takhle vypadá bundička na mě, rozepnutá,
botičky, to jsem vám to musela ukázat. Bohužel i máte takhle ukázaný, když v nich mám narvaný ty džíny. To asi takhle nosit nebudu, budu to nosit s nějakýma legínama. Ještě vám ukážu, když si bundu zapnu. Ježiš, ty jsi kočka. Jsem kočka? Jsi kočka. Takže i vy jako dáte si ruce do těch kapes plišáčkovaných a jako je vám extrémní vedro na ruce, mě je hrozný vedro takové. No, takže tak ze zadu. Super, ne? Ještě rukavky, ale ty jo, mě ty na ruce uhoří. Představ si, že budeš mít ty rukavice. S tím, to, jak se jmenuje, termotek nebo co? Airtek? Airtek. No, ale ještě to nebude kapes, tak normálně mi uhoří ruce. Tak lepší, že bych byla zima. Přesně, takže my jsme extrémně vybavený na zimu. Bohužel ještě mi zbývá někdy koupit nějaký další vyteplený leginy, protože mám jedny od Litexu, který naprosto miluju, ona jsme furt a my jsme pořád dokola. Takže bych si potřeba koupit ještě nějaký legínky. Toť vše, takže to zvolu a pojedeme teďko na koně a ukážeme si všechno na Brtovi a všechno to vyzkoušíme. Reklama. Za to byla hezky celou dobu. Budu, řekl, budu mít zkušenosti vlastně tykon poprvý. Tyhle ty deky jsou vlastně dobrý k tomu. Tak mě znervozňuješ, víš to? Backstage. Mika kazí záběr. Já mám docela jako dobrý to video, myslím si, že mluvím dobře, takže... Zlehčit atmosféru. Jo, dobře, takže já si teď dělám reklamu, pokud chcete znát moje rady a tipy na zimu, tak se koukněte na mém kanále, právě točím video o tom. Tohle je speciál pro Míšu. Jo, Míša neumí otvírat... Neumí otvírat ty pytle tyhle. Svání to na typ žrádla. Že má jiný pytle. A je to ptám. Co jsi říkala, nová bunda. A první co, tak já jdu měnit pytel žrádla. Oh, no. No, ano. Špatně jsem to vycentrovala. No a myšky mají to papat. No, ale ještě jsem chtěla říct dodatek, jak doopravdy naše stáž není vhodná pro tuto bundu, protože tady máme dva vlkodavy, který mají uslintaný čumáky a furt se lísají a oslintávají. A už mi oslintali kožíšek, doufám, že to na něm není vidět. No jasně, budu jít. Táhni. Vidíte ty chlupy? Nedotýkej se mě. Nech to, netoděj, nedotýkej se mě. Když vidíte, no to, který máte detailní záběr na to, co nám zašpinilo bundu. A děláme žrádlo, nemáme ani mikiny a v těch bundách je nám neskrční teplo. Metodí, běž pryč. Tak, koníčky jsme si takhle připravili. Jediný co, tak já nepůjdu jezdit, takže nebudu dneska zkoušet úplně ježdění v tom beránku. A bude zítra, takže některé věci ukážu už zítra a některé, co půjdou, tak ukážu dneska a Bert se tam steká. Nebuď blbej. Lebečku, nech toho. Vážně tě to baví. Ola. Mám tady tip, rakouský tip. Pokud jste líní neustále zapínat tyhle věci a máte třeba ne na karabinu, ale na zapínání, tak je velmi praktické tento způsob obrukání koně. Není vhodné praktikovat u všech koní, protože některý koně můžou mít panický problém s tím provlíkat někudy hlavu. To je fakt hodně estetický záběr. On ho má fakt rád, chrysíček. Jo, Bert nemá rád chryse, protože chrys mu tam takhle pořád dává hlavu. Mám zdokumentovaný to, jak ho Bert nemá rád. On je úplně malinký oproti němu takhle na tom záběru. Je vtipný, že jakoby, vidíte, jak je Bert... jako menší oproti chrysovi, přitom Bert není jako úplně malej, ale chrys je prostě obrovský. A má, oba dva mají na sobě 145 deků, jo, což mi přijde hrozně vtipný. Že tohleto obřisko má stejnou deku jako Bertísek. Tak, už to má na sobě oblečené. Docela mu to, jako jde to, docela to jde. Uvidíme, jak mu to sleze dozadu, až se vrátí z výběhu zítra. A jak to bude jakoby mít v pohybu, no. Podle mě se mu to malinko pošoupne, i když vlastně nemá moc kam, takže to asi bude takhle. Má prostě hrozně vysoký kohoutek, no. Tady to je trošku jako problém, kdyby měl nižší kohoutek, tak mu to sedí víc. Ale co s tebou, kluku, no. 145 a ještě
jsem to tady musela úplně povolovat, přes plece skoro není. Má to teda to křížový zapínání. Takže tak, roztisala jsem ocásek, zapletla jsem copánky, ten, já používám lesk od Leovetu a je naprosto skvělej, Bertovi hrozně vyhovuje na ocas, hrozně mi vydrží dlouho naleskovaný a rozčesaný. A tak, normálně se nám ve stáji začaly starat o halu, takže ji kropí a bránujou po každý. A je to super, hned se tady pracuje líp, jako je tady i delší, jsem dozadu a šperce tady vždycky jel, může posrat strachy, že jsem ho takhle učím chodit, jdu sem vždycky s ním a potom tady třeba dám nějaký pamlsek nebo tak a dám tady jako pauzičku, ať ví, že tady to místo mu přináší dobrý a ne špatný věci. No a teďkon si s ním tady jdu trošičku popracovat nějak. Zítra udělám teda ten try on těch ostatních věcí. Mimochodem rukavičky mají i tady kůži na prsty. Fungují i na displej a je to super a mě v ní je strašný teplo v bundě ve všem. Prostě, když jsem celou dobu stála a čistila třeba jen pletla copánky, mám pod tím jenom fakt tričko, tak je to super. Jak se má pracovat, když on potká Kelvina a může se z toho zbláznit? Oni se fakt milujou. On ho hned volizuje. Děsný lásky. Vždycky přešlapuje o dvě stopy. Musím vám ukázat, jak jsme se naučili ustupování, protože jsme ustupování nedělali nikdy předtím a teď děláme třeba po třetí, to trénujeme a vůbec nevěděl, co se po něm chce, když se to s ním dělal jako poprvý. Nikdo to nikdy s ním nedělal, vůbec netušil, co se po něm chce, takže začali jsme trénovat takhle obrat kolem zádi, to vůbec nezvládal obrat kolem zádi, takže vám teď ukážu, jak to vypadá po třetí, když jsme to zkoušeli. Pustili jsme mu sem Kelvina a Bert je úplně nadšený z Kelvinovy přítomnosti. Zase ho tady lízal. Každý za svojí maminkou. No, jsou skoro stejně velký už. On tě nebude drbat, on tě bude kousat, Kelvin. Přijde máš hováku, já ti nemám za co čepnout. Ne. Je. Hej, jde po nohou. Chytře. Ty vole, to je dobrý fight. Mě to mega baví. Tady dohřívá. Přála bych ti. No. Aby Veta taky někdo takhle tahal za hřívu. Jo, to je hrozný, ale Kelvin se nedá. To vyloženě na něm dneska moc nemá náladu. Vole, to jsou jak když se perou psy normálně. No, to skoro fakt stejně velký. Jako co to je za hry tohle? Má hrozně nějakou rostomilou lavičku. On je nejrostomilejší než Bert. Strašně rostomilej. On je rostomilejší než Bert. Bert našel vodítko, on miluje vodítka a provazy. On to schodí. On si myslí, že to je úzel, který by mohl rozvázat. Nuf. Nesmíš. Tak to bylo úplně stejný tady tam. Oni jsou celkově stejný v oblíce. Tam jsi nic nedostal, víš? Ježiš, tak já jakýho francouzáka jsem teď dostala. Mrtí pusinku taky. No. Nech mě. Tohle jsou fakt takový zvláštní. Nebojí se o tu odpadku? Malinko. Takhle jsem se ještě nikdy neviděla hrát si koně. Já jako takovým tyhle dva jsou tak specifický. Stará to je vykašlal, jo? Nechci si s tebou hrát. Pus. Nová bunda. To jsou nový pravidla, chlapci, jo? Zakázaná zóna tohleto. Hrajte si spolu a nás nechte bejt, jo? Dík. Brz má třeba dvojnásobnou hlavu proti Kelvinovi zepředu. To ono, to je jako on je trošku...
takový zvláštní, že si vím, že Bert má dvojnásobnou hlavu a jsou skoro stejně velký, jako. A je mocnější ještě. Ty spadneš. Co udělal? Ahoj, Kelvý. Mňuf. Zuby jsem natočila. Nech mi tu bundu. Nech mě nepronásledovat. Jdem běhat s nima. Mě přijde říkali, že se nějak rozdíl protáhli ty chody. Hop, hop. Ne, zašlap. Ty vole, co to je? Že on má, dává hrozně tu přední dopředu. Tak. Naše bundy zvládly první návštěvu. Moje ne, já tam slidu. Tak docela zvládli, jako přičili, fakt jsme se snažili na ně dávat pozor. Hra, jak dlouho nám to vydrží. No já tam podle mě vlastně nebudu nosit na ty koně furt. A protože mi to hrozně štve, co když si půl tím jízdí do školy a budeš krávat koně. Náš tu. Druhý den. No nic, jdeme na koně. Vstávala jsem ve 2 odpoledne. Dostávala jsem spánkový deficit z minulého týdne ze školy. A vrzeme odpadky. A jdeme jezdit. Obě. No. Jo, jdeme obě. U koní a dala jsem Beran na sedlo a absolutně tomu nerozumím. Ten Beran je trošku větší, mi přijde, jakože, ale dá se, ale spíš jako, já nevím, tady to je jenom na šňůrky, ale já prostě nevím, jak to mám přidělat, jako kam to mám přivázat. Testování Beranka na jedničku. Dobrý, ne? Hele, vypadá to, jestli na sedla vejdu. I když tam trochu méně jsem tam zapadla, jakoby. To je jasný. Jako nevím, jestli v tom bude, jestli to bude dobře. No to dneska otestuješ. Dneska to otestuju. Zatím jsme zkusili jsme vymyslet, jak se to nám přivazuje. A museli jsme trošku improvizovat. Tohle, jak jsme to přidělali. Takže jsme, tady jsou takový dvě šňůrky. Tak jednu jsme přivázali k zadnímu podbřešáku. Jednu se přivázali z téhle strany, jakoby oka na podbřešák. A přední šňůrku jsme taky přivázali pod jako z druhé strany. Nevím, jak to jakoby bude držet, vypadá to docela nemoc hezky a zatím jsme tady na mašličky, aby jsme to ještě tak mohli rozvázat. Anička se mezi tím tady kuchtí meš. Hezky. Vypadá to jak bažina. No, nová deka přežila, úplně čistá. Dobrý. Tak, už jsme dojezdili. Mám na sobě vederku a mám tady zavřít halu a zasnout. Stůj. No já nic nevidím, protože kolem mě je všude tma a já si svítím bleskem do ksichtu. Takže to je docela nepříjemné. Tak, otevřela jsem už likid. A byl s Ergerem. A já mu žírám jeho ňaminu. To je hned jednodušší, když tak v tom pytliku. A ne v tom plastu. Já mu to někam pověsil, ale nevím kam. Hodně nízko. Něco ti spadlo. Pička. Pokud to je glut za mě. Proč jsem o tu sůl vlastně nedala do toho držáčku? Nebo tu sůl? Tu sůl, no. Protože je na šňůrce. A on tady vždycky líže totiž od žrádla, víš? A. Ty voli, že je tam všechno možný, jak tam dala, když tam něco líže, tak tam je sůl. No, vidíš, já bych se toho všimnul. Berky, ne? Pojď sem. Pojď se podívat. Hele, okay. Jo, hele, a zjistili jsme takovouhle nevýhodu těch bot, jo. Jedinou zatím pořád. Že oni kloužou jakoby dolů. A tím pádem dělají tady tohleto, že se takhle jakoby sklouznou dolů. A tady to trošku jako tlačí. Nebo aspoň mě, ale...
Dobrý den, samozřejmě natáčím závěr o kolik? Jo, o měsíc později, tentokrát o měsíc. Takže musí to být velmi rychlý, protože video už má 30 minut, takže je dost dlouhý. Bohužel nešlo to zkrátit víc, já se omlouvám. A mám tady chrápajícího Froda, takže kouk. Každopádně bude to teda rychlý, omlouvám se, že to přesně takhle vydávám pozdě. A vlastně už byly i videa vlastně před tímhle videem, kdy už ty věci jsem třeba nosila. Takže takhle to máte zpětně. A dejte like, odběr, koment a dejte mi vědět, co byste chtěli vidět příště, když to samozřejmě zase bude vlog, možná budu točit dnes a tak dále. Takže se mějte krásně a skládejte básně. Pane bože, já jsem fakt...